V tomto okamžiku byl čtvrtý hlavní dosíh dnešního programu 88. Komba Handicap rovina první kategorie na 1200 metrů startován. Hyacint využívá nízkého čísla na bariéře, jde dopředu, ale Mikeš se tam z nížku posunul do čela dostihu. Kilometr do cíle, koně nabíhají lahovický oblouk, Mikeš v čele před Hyacintem. Na třetí pozici z nížku se běhl Candy, dále pak čtvrtý White Motiv. Na páté pozici je to Chemik, šestý Katmilus a polou zavírá Sign of the Zodiac. 800 do finiše, v čele dostihu Mikeš s jokejem Jiřím Chaloupkou, na druhé pozici Candy spolu s Hyacintem. Za nimi čtvrtý White Motiv, na páté místo se posouvá Katmilus, šestý je Chemika, sedmý Sign of the Zodiac. Koně točí do finiše posledních 500 metrů do cíle. Na bariéře v čele dostihu Mikeš, na druhé pozici za ním Hyacint, třetí Candy, čtvrtý zněžku White Motiv, pátý ještě více venkem Katmilus. 400 do cíle, stále Mikeš o dvě délky před Hyacintem, na třetí pozici už stále vněžkem tlačí Katmilus, posledních 300 metrů do cíle, Mikeš stále v čele dostihu, Katmilus ale zrychluje, posledních 200 metrů, Mikeš v čele, Katmilus je druhý, za ním třetí White Motiv. Po bariéře ještě zkouší Chemik, ale bude to Mikeš nebo Katmilus. Katmilus má silnou koncovku, Mikeš se snaží bránit vítězství, Katmilus nebo Mikeš. Mikeš má těsnou převahu, ale bude to zase Katmilus. Mikeš druhý, třetí White Motiv, čtvrtý Sign of the Zodiac, pátý Chemik. Takové by mělo být pořadí v cíli 88. Gomba Handicapu.